rozcvičení vyprošel nejvyšší základní pokus Jiří Brodský, rozsvit komité Bartol Klub Praha 41 kg. A pozor, přeložíme ještě 4,5 kg, přeložíme na každou stranu. Čínka upravená, 2 minuty běží, Jiří Brodský nástup, 43 kg. Zpátky 44, 45, 45 kg na činu, prosím, 9, ale 45 kg mám. Nakladači 45. Pohutič nám zvyšuje na 46, ale stále zůstává 45 kg pro Jana Halbrapa.
se nezdařil. Závodník bude pravděpodobně opakovat. Budeme měřit 2 minuty. Pro jeho druhý pokus na stejné váze, činky 45 kg. Západní pokus je dobrý, druhý pokus se povede na 48 kg nakladači, 48 kg na činku a budeme měřit 2 minuty Janu Kohutičovi na této hodnosti.
s Blatným. Třetím pokusem. Třetím pokusem půjde 50, necháme 48 kg pro Jana Malebranta. A je to třetí pokus. Připraví se Hlaváč. Zůstává pro třetí pokus Jana Kohutiče. Hlaváč nám zvýšil na 55 kg, Lubovský na 60. Činka je upravená, čas běží, Kohutič nástup. Hlaváč připravený. Třetí pokus
sem půjdeme. 60 kg na čínku, pro základní pokus Jana Megáliho. Z velkého veděru připraví se Dubovský.
základní pokus je Milana Kovalčíka a Ladislava Juhásy. A čas běží na Kovalčíkovi z TSK Plzeň. Druhým pokusem půjdeme 75, my dáme na tlačinku, ale 72 kg. 72, prosím nakladači. Pro třetí pokus já mám Dario. Na 75 se připraví Eduard Havlík. Čínka upravená, čas běží a vydáme nástup. Thank you.
pokus platný. 75 nám zůstává pro druhý pokus Milana Pivovarčíka, zde je stav Plzeň a připraví se Magdolen. Činka upravená, čas běží, Magdolen nástup. Čas stop, Magdolen zvyšuje na 77 kg. Nakladači prosím 77 kg na činku, po úpravě činky bude čas pokračovat. Činka je upravena 77 kg na čince a čas pokračuje Antonu Magdolenovi. Pokus se nezdařil. 78 kg nám
Na 80 kg se připraví Eduard Havlík. Čímba upravená, pan Milan Másu. Činka je upravená, začínáme měřit 2 minuty pro 80 kg a Eduarda Havlíka. Thank you.
pokus platný. 81 kg nám zůstává pro Ladislava Juhlase. A připraví se Krýša. Bez tomu zvýšil svůj činky pokus na 86 kg. Činka upravená, čas běží Ladislavu Juhlasovi, zlatému Maďaru. Dobrý, no. Dobrý.
Takže 86 kg na činku pro druhý pokus, tady moravní duši. Tak už to není pravda, 90, ale 86 kg dáme pro Branislava Pestuně. Činka opravená, čas běží, Pestu nástup, připraví se Krimša. Thank you.
Čínka upravená, 100 kg na Čínce, čas pokračuje, Dario Rodělša nástup, připraví se Jaroš.
Dáme, máš to. Následuje 5-minutová přestávka na dva večer, prosím, 50 kg na čípku pro základní pokus.